Vítejte u dalšího let's playe na hru Doom. Takže máme zase něco na upgrade. Tu vlastně nic. Proxnu si vylepšíme, tak. Jo, musíme zase najít žlutou a i modrou hlebku. No. Jdeme na to, co nám zbývá. Náboje máme všechny. Život nám vás. Co ty hajzle, pojď. Jasné. Yeah. No jasně, lepky se tu taky musí objevit, že? Kámo, už víš, co tě čeká, ha? Dobré, ne? No jo, sežer si to. Yes. Takže tu máme další posílení. Já si dám náboje. To bude lepší. 50 nábojů, fajně. No pojďte, pojďte, hoši. Yes. Určitě. To jsme to ale otevřeli teďka. O, ta krev jak valí z těch očí úplně. Pěkný. Kámo, kámo, ty si nedáš pokoj.
Tak už víme, co se nám otevřelo. No jo, posrané oči se tu musí objevit. Další, jo? Tu máš. Není zač. Dobrá, jsem rychlejší a to mi nějak nepomůže teďka. Prvé zkusím zabít tu svinu. Je ona tu dává čary mary. A to se mi nelíbí tady. Tak a máš po nich. Tak teďka. Výborně. Tak se mi to líbí. A jo. A máme žlutou.
Aha. No, to bude něco zajímavého. Už netka ponazal. Jasně, tak. A co čekat, že jo, hned to je za začátku. No, máme po obraně. Obranu na max, super. Omáš. Akce mi to líbí, také akce. A co ty tu? Ty vole, bez náboje, tak to nebude já. Kurme tuče. Jasně, hoši, jasně. Víš, co se ti stane, když si budeš zahrávat se mnou? Výborně, naboje máme zpátky. Aha. Tak to jsem taky udělal teďka asi chybu. To jsem neměl hnedka použít. No, já jsem to věděl. No dělej, načítej se. Musím jako znovu. Ty vole. Kdybych to věděl.
Ty vole, ty... Kaj jsou ty životy? Máš ty svinho jedna. Pojďte, hajžlici. Co si bude začínat se mnou? Hlavně tam nespadnu. Yes. Ano, pěkný. OK. Checkpoint. Super. Takže jsme to konečně zvládli. Ano, model jsme získali. Zbáráme si všechno, co potřebujeme. Dobrá, asi všechno. Nikde nic už asi.
A to jsou ti. Silnější. No! No! Ty vole. Výborně. Ale kruci. OK. Ty vole. Jich tu je teďka. Hajzlici, to si dovolujte. Pojď. No jasně, ty abys tu nechyběl. Umáči se mi. OK, ukážu si, že mi to úplně nějaké ptákoviny, kam mám jít. Tak zkusme jít spodem. Jo. Thank you.
Tak jsem zvědav, když se teďka dostaneme. Ops. OK, takže na tebe si vezmeme zase toto. Dva kusy. Tak, hura. Nábojičky. Třeba toto. Máme dál. Ováž. Ahoj. Hologram. To je to nějaké nové věci, ani jsem si nevšiml, že mám nové granáty. Ty vole, jich tu je, hej. Nepřehánějte, hoši, zase. Ty vole! Hajžlici. Ach jo.
Ty vole, zase znovu. Vyměň se tak. To jsem sice nechtěl. No tak tref se! Tak. No pěkný. Pěkněj tu je. Ty oči mě sérou ale. Konečně. Tak jsme teďka připraveni, pojď. Výborně.
Pojď. Zatím... Už jsem si to chtěl přeměnit. Tak si to přeměníme na Voroxnu. A dostaneme z něho nějaký životek. Ty vole. Vole, tak to je maso. To. To jsme teďka museli použít, bo jich tu nějak moc hodně bylo. Tu nám chlap zase leží. Hajzli tři jedni. To je sevinia. Jasně, tu máš. Tak to má vypadat. Výborně. O, další boss. Pojď se na barana normálně.
O, pěkný, co to bylo? O. Ještě mám... Nemám třetí? A tu není nikde? Není, takže si musíme vystačit s tím, co máme. Ale kruci. Ale ty. Vole, co to, to má také schopnosti, ty vole. Tak na poprvé ho asi nedám. Už mám jenom 51 života. No. No tak. Na to zapomeň, jsem to říkal do prdele. Ty vole, ktože to nevyšlo. Jasně. To 37 jenom? Ty hajzli pomaly. No jasně. A zase nic, ty vole. No jasně.
Jasně, jeden život, tak to už jsem skončil. Už se můžu nechat zabít. Ach jo. Ty vole, zase! No jasně, už jsem zase dohrál. No jasně, ty vole. Ty vole, jak se mám tomu vyhnout? Thank you.
Aha. Pěkný. Oh. Aj zlý. Cože další? Dva? Ne, hoši ty vole. Děláte si prdel? Aspoň nemají obranu, to by bylo ještě horší. Yes, yes. Oh. Ještě ten zmetek druhý. Dobrá. Oh. Ty svino. Urvi. Urvi. Teď ho roztřískej. Oh. Dobrá, teďka máme ten klíč. Tud. Pěkný. Takže jo, další část splněna. Tak se pro dnešní video zase loučím. A u další části zatím ahoj.